Dobrý podvečer. Teď je na řadě počasí a jak vidíte, to dnešní bylo s rozbitou oblačností posetou nad celým Českem. Ty oblaky, které vidíte na fialovělek, nám zasahovaly z jeho západu. Zatím ještě nic významného neznamenají. Teď se ale díváme na teploty, které jsme měli ve 2 hodiny odpoledne. Vidíte, že nebyly nějak zvlášť vysoké. Byť s výjimkou Chebu se dostaly většinou nad 10 stupňů Celsia. Oteplování bude výrazněji vidět zítra, kdy se teploty můžou dostat až ke 20. Tlak vzduchu ten byl na západě trochu vyšší než na východě země, ale opravdu jen s malými rozdíly. No a kde jsme zaznamenali malinko deště už dopoledne, respektive do 2 hodin odpoledne, to vidíte v posledním sloupci. Když se podíváme na přehánky, které se vyskytují aktuálně, pak jsou především v severní polovině území. Přesouvají se velice zvolna od západu na východ. Je jich pár jak v Čechách, tak i na severní Moravě a ve Slezsku. No a vidíte, že v noci by se ta oblačnost měla rozpouštět. Postupně tedy přestanou přehánky a později bude nejenom polojasno, ale i skoro jasné nebe. Pokud jde o minimální teploty, i zítra můžou být ještě pod bodem mrazu. 3 až minus 1 stupeň Celsia nejčastěji. Počítáme s tím, že chladněji bude na západě země, kde se teploty budou pod nulu dostávat nejčastěji. Nicméně i jinde bude záležet hodně na tom, jak to bude s oblačností. Vítr se v noci uklidní, bude slabý proměnlivý nebo jihovýchodní. No a tady už vidíte, že zítra přes den nás čeká zpočátku polojasno. Později ale v Čechách od západu přibývání oblačnosti bude oblačno a na západě se později odpoledne nebo k večeru můžou přidat první přehánky. Maximální teploty budou mezi 16 a 20 stupni Celsia a vítr bude foukat většinou z jižních směrů a měl by mít rychlost mezi 7 a 29 km za hodinu. Platí ale, že jeho nárazy můžou být kolem 55 na horách, zejména od Krkonoš směrem k Jeseníkům a Beskydům můžou být nárazy i silnější. UV index, ten bude na 5. No a teď se pojďme podívat na počasí dalších dní. Už ve čtvrtek se znovu začne ochlazovat, vidíte, že bude přibývat oblačnosti, přidá se samozřejmě i déšť nebo přehánky. Minimální teploty budou vysoké 10 až 6 stupňů Celsia, ale maxima už jen mezi 9 a 13, na východě i jihovýchodě až do 17 stupňů. V pátek by se teploty měly přechodně znovu zvýšit, to znamená, že maxima bude mezi 14 a 18, ale jak vidíte, zpočátku bude ještě dost oblačnosti, bude doznívat déšť nebo přehánky, postupně může přijít i polojasné nebe. V sobotu to bude obráceně. Na východě ještě polojasno, postupně od západu přibývání oblačnosti až na zataženo a bude se přidávat taky déšť nebo přehánky. Zvlášť na východě to můžou být i bouřky. Minimální teploty mezi 7 a 3, 13 až 17 je pak rozpětí pro odpolední maxima. Na východě i jihovýchodě se ale teploty ještě můžou v sobotu dostat k 19 stupňům. Tam bude nejtepleji z celé země. V neděli ovšem ochlazení od západu prakticky všude, maxima jen mezi 9 a 13 stupni Celsia. Ranní teploty by měly zůstávat kolem 4, 5 nebo 6 stupňů. Zdá se, že mrazíky, pokud se vrátí, pak už budou jenom přízemní. No a tady vidíte taky oblačnost nad Evropou, které bude v sobotu a v neděli nejvíc. Řekli jsme, že sobota může být zpočátku ještě polojasná, postupně se ale zatáhne a většinou začne pršet. V neděli pak čekáme většinou oblačno nebo zataženo. Oblačnost se může trochu víc proměňovat. Celkově se ale déšť bude vyskytovat na většině území. Už trochu míň přeháněk by mělo být v pondělí a to, jak vidíte, se začnou teploty zase pomaloučku zdvíhat. To oteplování a ochlazování skutečně nemá konce a vypadá to, že nás bude provázet i příštím týdnem. To je ale zatím začátek. Tady dobře vidíte oblačnost, která přichází od jeho západu a další mraky, které čekáme v České republice dál ve čtvrtek a v pátek. Dobře se podívejte taky na situaci. Česká republika je na okraji oblasti tlakové výše. Výběžek vyššího tlaku vzduchu má ovšem v sobě takový rozpadající se frontální systém, který by zítra mohl ovlivnit večer počasí v Česku. No a jak je tady taky vidět, přiblíží se k nám teplá fronta. Zároveň s ní bude přibývat oblačnosti. My se samozřejmě ještě podíváme do Evropy, abyste si mohli všimnout, že zítra bude Česko v pásu takového teplejšího, oranžově naznačeného vzduchu. No a jak se budou vyvíjet srážky, to už naznačuje detailní model. Zítra by se měly rozpouštět, ve čtvrtek postupně od západu přijdou nové. Dobrý večer.